taky ten temperament, že jo, tady je trošku jiný temperament, nebo mě to je vždycky něčím blízký, že rychle a že se spěchá. To vám nevadilo? To mi trošku vadilo. Jo? Protože přece jenom v té Ostravě tam se asi tolik nespěchá, tam jakoby je klid, pohoda. A tady všichni jak jakoby všude spěchají a strašně moc lidí a strašně potom rychle mluví, to ještě nemluvím o té Neapoli, tam prostě to bylo, jo. Tam to bylo dvojnásob, tam jim člověk, když mluví, ani nerozumí. A byli takový nedochvilní, že když byla večeře v 7, přišli v 10. A já ne, ale já je hezký, že přišli ještě. No je hezký, že přišli, ale jakoby než si na to člověk zvykl, jako prostě ty jejich 2-3 hodinové pauzy, trvalo mi to. Trvalo. Ale tohle se tady taky, nevím, jestli si to teda, nebo jsem se k tomu nedostal jenom já jsem taky slyšel to dělení o Římě, že pod Římem dolů, říkají ty na severu, že to je Afrika. Říkají, že to už není jejich. No a ty tak. Dole zase říkají od Říma nahoru, to jsou Němci. Přesně. Ale tak je to velká země, ona má chyrozí. Ale na druhou stranu si myslím, že třeba jídlo je jednotný, ne? Já myslím, že jo, i když je pravda, že na tom jihu si myslím, že to jídlo je zase jako takové prostě lepší, jo. Kvalitnější, více tam jí, ono to potom sice jde poznat na těch postavách. Jo, více jí tam. Já myslím, že jo, no. A vy přitom jste prý nebyl nějak jako malý dítě tak aktivní nebo fanaticky zaměřený na to, že byste byl fotbalista? Kdo říkal? Čet jsem někde. Jo, a tak víte, kolik se toho napíše, no, ne, že tatínek to chtěl nebo co, ale že byste zas nebyl tak jako úplně soustředěný na to nebo tak. Tak byly i jiné zájmy. Jo. No, tak když je dítě, tak prostě byl tam fotbal, hokej, ale jinak jakoby, já myslím, že sportovně jsem byl nadaný, takže já jsem ten fotbal měl rád od malička. Sice vy jste něco četl, nevím, jestli to bylo zrovna od tatínka, nebo jestli to bylo někde jinde, ale ne, jak tam od malička prostě mi to bavilo, jo. Tím, že to táta hrával, tak jsem se tomu věnoval od svých 6 let. No a měl jste trošku smůlu s těma zraněníma, že jo, teďko? Tak měl jsem smůlu, ale naštěstí to přišlo až na závěr té kariéry. No a vlastně, kdybych nebyl zraněný, tak bych tady třeba nebyl, ještě no, bych tam běhal někde, takže ono to je ke všemu, vždycky, to dřílí je k něčemu dobrý. No ale tak zase na druhou stranu jste si zažil tohle i pak ten velký klub a úspěch a pohár mistrů, že jo? Jo, tak ono potom vlastně, že jsem zažil jakoby takový v té Itálii, jsem si tak procestoval celou, vlastně Neapol, ten jich, pak jsem byl v Udine, to bylo takové jakoby uprostřed, jakoby nejblíž domovu, skoro jakoby v Německu, skoro v Rakousku. A pak v Miláně vlastně to, jakoby to ta největší jakoby fotbalová sláva. No ale že jste zažili tu krizi, když to nejde na začátku. Zažil jsem si všechno, takže jakoby člověk aspoň má, ví, že není to jenom o těch vítězstvích a prostě v Miláně, ale zažil jsem se i tady ty fanoušky a prostě všechno, co k tomu patří v Itálii. No ale ono, já myslím, že dneska přibývá Čechů, co žijou v Itálii, ne? Ale jakoby takhle lidi, že by se stěhovali do Itálie, zase nemám nějakou zkušenost větší, že by se tady jakoby nějaká invaze byla. No invaze nemůže. Jakoby. Podívejte, Češi nemůžou vytvořit invazi nikde. To je. To jako. To máte pravdu. To je ta nevýhoda. A Slováci taky ne. Ale jak říkáte, asi víc jich tady prostě se nějak přesouvá. Tak herecká škola je problém. Ale jste studovala hereckou školu i na Slovensku? Ano. No, ale to sa stalo to, že vlastne ja som prišla do tej Ameriky po tom, čo som bola už vlastne mala som niekoľko rokov na VŠMU a vlastne tam som si uvedomila v tej Amerike, že proste to bohatstvo, čo máme na Slovensku, jo. Čo mi dali tí moji páni učitelia, moji páni profesori na Slovensku. Na Slovensku. A to americký? To americké, priznám sa. V čom to spočívalo? V čom to spočívalo? Bolo to dosť... Jednak ste si to museli platiť, ne? No, ja som to mala zadarmo, jo. Pretože som mala nejaký ja už si ani nepamätám, ako to... Podpudné, jo. Nepamätám si, ako to vzniklo. Ano. No ale co sa tam dialo teda v rámci toho studia herectví? No, vlastne neviem, ja už... Mali sme tam takého pána profesora, ktorý 2 hodiny nám čítal Stanislavského na pódiu, vysvietené mal... Na ňo boli všetky reflektory vysvietené. Proste oni sú strašne tak fundamentalisti v tom herectve. A hlavne v tých teóriách. Oni všetko to tak vidia, ako si... Že sa to dá nastudovať teoreticky a pak to vybalíte na javišti. Vybalíte to na javišti, áno, ale tak s takými metódami, rôzne pochybnými metódami. No napríklad. No napríklad proste každý tam mal rozprávať o svojich... osobných problémoch a prostě skôr také... Byla to herecká škola, opravdu?
Nebo svých osobních problémů? No právě to, že oni si mysleli, že tím, že člověk na javisku vydá svoje porozpráva o osobných problémoch, které by mal porozprávat psychoanalytikovi, tak tím pádom se z něho stane fantastický herec. Jo, takhle. No, já jsem tomu nevěděla nikdy prísť na chuť, právě že já jsem se dost aj rebelovala proti tomu, protože tam byly také situace, kdy jsem viděla, že tam prostě některé moje spolužiačky vybalovali na javisku také věci, které podle mě tam nepatřili. Tam nepatřili jako. Mohlo to být zajímavý, ale ne pro herectví, ne? Já si myslím, že nie, jako. No. Zpíváte ještě dneska? Lei od Gianco Racanta? Certo. Samozřejmě. S kytarou? Ma sempre con la chitarra? Anche. I s kytarou. A nechcete tady to zkusit? Kytaristi giovani adesso sono molto bravi. Dneska jsou je spousta vlastně známých a mladých kytaristů. A lei magari vorrebbe provare qua con la chitarra no. Cantare? Ne. Ne, tady ne. No. Qui no, ok. Pak je druhá věc. Drupi měl vždycky zvláštní hlas. Poi c'è un'altra cosa. Lei ha avuto sempre una voce un po' particolare. Ale který nemá, když se mluví. Che però non emerge quando lei parla, è diverso. Tady má jenom, když zpívá. Solo quando lei canta. Adesso il raffreddore. Teďka jsem nachlazený. Teďko. No, solo adesso. Když zpívá, tak měl vždycky takový chrap. Ma lei quando canta comunque aveva sempre la voce un po' graffiata, particolare. Sì, questo è un altro vizio oltre il raffreddore che fumo troppo. Ano, a to je vlastně další z těch problémů, že já vlastně hodně kouřím. No problémů, tak jestli mu to pomáhá v tom hlase. Problema relativo, perché se la aiuta con la voce, insomma. Certo, me l'ha offerta lui prima. Samozřejmě, protože vy jste mi vlastně nabídnul tu cigaretu. No tak právě. No. E allora. No ne, tak jestli se mu to zdá normální mít tolik vlasů. Ma se per lei è normale avere così tanti capelli in realtà. Ho sempre avuti lunghi. Já jsem je vždycky měla takhle dlouhé. Vždycky takhle dlouhé. Avevo dei ricordi strani da bambino. To mám teda zvláštní jako vzpomínky na to, když jsem byl dítě. Quello finita la guerra mi era rimasto un ricordo che quelli con i capelli corti erano tutti Že po válce měl vlastně takový ty jeho vzpomínky, že ty, co měli krátký vlasy, tak to většinou byly ty zlí, jo? Ty takže ty fašisti, nebudem jmenovat, no. Někde jsem taky čeče, pan Drup jezdí rád na koních, nebo pěstuje koně? Je bojo, ale to che lei in realtà c'ha una passione per insomma, i cavalli, sì. Cavalcare, to je pravda. Adesso po' meno, ma sì, sì. Amo molto i cavalli, un grande animale. Teďka vlastně už trochu méně jezdím, ale miluju velice teda zvířata a především teda koně. A jestli jej pěstuje? Ma lei ha proprio anche un allevamento di cavalli, più che altro? Avevo. Tenkrát jsem měl. Aha. Lì ero, vivevo bene, avevo abbastanza soldi. Tenkrát se mi dařilo, měl jsem dost peněz. Dopo l'allevamento? Potom to všechno skončilo teda. Pak už jsem neměl teda ani euro. Ale on je taky mistrem v rybolovu, nebo v rychlorybolovu, to jsem zvědavý, jak to přeložíte. To já taky. Ma mi dice che lei è il maestro nella pesca, la pesca veloce, la super pesca. Pesca al colpo. Je to pravda, vlastně, no ta, je to teda pravda, rychlej rybář prostě. L'anno scorso ha vinto la squadra cecoslovacca. A minulý rok on teda ví, že vyhrál nějaký tým český. Mondiale. Jo. Ale co to je? To je jako kdo nachytá v nejkratším čase. A come funciona? Cioè chi è più veloce a prendere il pesce o? È complicato. To je komplikované. Komplikované, ano.